Mimochodem, teď tadyhle první je Bleška a Veška od Jana Vericha. Je to úplně stará pohádka, kterou mimochodem, já ji mám z nějakého důvodu pořád strašně oblíbenou. Je to po mámě ještě pohádka, dostala to, když vystupovala ze školky nebo ze školy. Myslím si, že ze školky, když vystupovala, tak dostala tadyhle tu pohádku i s věnováním. A hrozně se mi líbí, nevím proč, je to taková kopičinka básničková. Takže pomenaní. Aj už. Jo, kačmeš. Kačmeš. Do kopce pěšky, z kopce koloběžkou, jela teta Veška za tetou Bleškou. Našla ji uprostřed práce na zahrádce, jak ve skořápce míchá pivo s vařečkou. Na Blešním domečku, na krtčím kopečku, ve všivé zahrádce, v slepičí skořápce Bleška pivo vařila. Bleška fňuká, že je to práce těžká, na to Veška, ať bod varu nezmešká. V tom Bleška vařečkou trhne a už se do piva zvrhne a opaří se Bleška. Na Blešním domečku, na krtčím kopečku, ve všivé zahrádce, v slepičí skořápce Bleška pivo vařila, celá se opařila. Teta Veška ani chvíli nemešká, křičí, že to Bleška nepřečká. Koloběžka plná vervy, řve na ní, nervy mi ty nervy, je to vina vařečka. Na Blešním domečku, na krtčím kopečku, ve všivé zahrádce, v slepičí skořápce, řve vařečka na Vešku, Veška na koloběžku, Bleška pivo vařila, celá se opařila. Vidí to a slyší to veliký mrak. Chtěl by taky pomoct, ale neví jak. Jak byl velký, tak byl hloupý. Spustil dolů velký kroupy a za kroupama liják. Podemlel kopeček, zatopil domeček, potloukl zahrádku, odplavil skořápku. I vařečku, i Blešku, koloběžku, i Vešku a lil a lil a lil, až se vylil a nebyl. I ta sebelepší vůle zaniká, když z vůle zaniká z vůle a panika. Vždyť i mrak, když neplánuje, pluje tam, kam vítr duje. A nakonec zaniká.